Prosím vás, tohle pečlivě poslouchejte, protože to jsem dostal z internetu a je to dopis od matky blondýnky pro dceru blondýnku. Je třeba to pečlivě poslouchat. Ahoj, milá dcero, jestli máš tento dopis, znamená to, že ti přišel. Jestli ne, tak mě zavolej a já ti ho pošlu znovu. Píšu ti pomalu, protože vím, že neumíš číst rychle. Počasí je tady krásný. Minulej týden pršelo jenom dvakrát, jednou na začátku týdne 3 dny a potom ještě 4 dny ke konci týdne. Jinak ten kabát, co si chtěla, strejda Nasko říkal, že je moc těžký do balíku s těma velkýma knoflíkama, tak jsem je odstříhala. Naší si je zpátky, dala jsem tě do malé kapsičky toho kabátu. Tatínek si našel novou práci. Teď je pod ním 500 lidí. Seká trávu na hřbitově. Tvoje sestra se vdala a čeká dítě. Ještě se neví, co to bude, tak ti nemůžu říct, jestli budeš strejda nebo teta. Ale kdyby to byla holčička, tak ji chce sestra pokřtít po mně. Je trošku divný, aby se dítě jmenovalo máma. Nedávno ti tvůj bratr zabouchnul klíče v autě a musel se vrátit 10 kilometrů pro náhradní, aby mohl otevřít a pustit nás z auta. Kdyby spotkala tetu, tak jí pozdravuj, když jí nepotkáš, tak jí nic neříkej. PS. Chtěla jsem ti poslat nějaké peníze, ale už jsem měla zalepenou obálku. Tak. To by bylo všechno.